Jo, nazdar všichni, vítejte u další, nevím čeho, Intel epizody pravděpodobně, ale jo, je to Intelka. A co vám chci oznámit? Tak vám jdu oznámit to, co už víc jak 7 lidí ví a víc jak 7 lidí aktuálně využívá. A to jest to, že už funguje S-Craft momentálně, tady dole vidíte Putiny rozjetý, to mám dvě dokonce, protože ještě hlídám jeden. Ale jak můj modpack najdete? Pokud náhodou budete ignorovat ten odkaz, co máte v popisku videa, tak si normálně najdete na www.technikpack.net a stačí dát modpacks, browse modpacks a tady do search napíšete scraft modpack a enter. Víc nepotřebujete, protože co? Protože moje jsou hnedka tady. Vás zajímá dvojka, protože dvojka je pro 1.5 dvojkovou verzi. Já tady ten mám i edit, protože už jsem to dělal já. A máte tady kompletní i changelog, který já píšu pravidelně po každý, co dělám update a podobně. Ale tady vidíte, kdyby vás to zajímalo, tak kliknete na moje jméno a uvidíte všechny modpacky, které jsem já složil dohromady. S-Craft, aktuálně na něm teda běží server na dvojce, jednička je nepoužívaná, to s tou uvidím, co udělám, možná tam nahraju tu 1.47, tu 4.9, která je poměrně stabilnější a T-Craft RPGčkový modpack, který teďka taky běží, psal jsem vám o něm na facebookové stránce. Když tak si ho můžete najít a pokud se nemýlím, tak když ho stáhnete, tak už dokonce máte i v server listu přidaný přímo můj server, respektive T-Crafta máte přidaný. Přemýšlím pak, že i přidám S-Craft přímo, aby byl od defaultu. Vlastně, aby když jste si stáhli tady ten modpack, tak abyste už od defaultu tam měli S-Crafta 2 server. A buďte tak hodní, orejtujte mě tady, ať tady máme hezčí větší číslo a podobně. Vás, co bude znamenat zajímat, je tenhle odkaz, který vy normálně skopírujete, ctrl, c, a bla, bla, bla. A pak už jediný, co vám stačí, je spustit ten nový kouzelný Technic Launcher, kde varezáci teda nevyplňujete heslo a jméno, nebo já nevím, jestli to nebere zrovna, jestli stačí být jenom registrovaný na Minecraftnetu, ale myslím, že jo. Klasika, vyplníte, ale tady, jak vidíte na boku, tak vydáte Add a New Pack, kliknete, počkáte a semka vložíte odkaz, který to pošrotuje, hotovka a dáte add the modpack. Já to dávat nebudu, protože co? Protože já už ho tady mám přidaný. A dvojku poznáte tak, že nemá pozadí. Pozadí má zatím jenom jedničková verze, protože zatím jsem nenašel to pozadí původní. Takže přemýšlím, jestli semka budu něco vůbec dávat, anebo to necháme tady takhle, protože i když zatím je to asi moje nejlepší verze a starám se o ní poměrně nejdýl. Už je tam verze 2.9 dokonce, protože updateů, kolik jsme udělali, je docela velké množství. IPinu máte buď v komentářích u předchozího videa už napsanou, a nebo vám ji dám do popisku videa taky. Takže co najdete v popisku videa? Odkaz na tuhle stránku. To už si rovnou skopíruju. A taky tam najdete IPinu na Scraftový server. Klasicky. Připojíte se do hry a dejte lomítko, register, mezera, jednou vaše heslo a mezera potvrdit vaše heslo. Enter a jste přihlášení. A nebo, až se pak budete připojovat, lomítko, login a jenom jednou vaše heslo a jste tam. Je to klasicky jako na všech těch. Na spawnu, jak jsem vám ukazoval na začátku minulé epizody, máte různý všechno, pravidla, návody a podobně. Máte tam i informace o tom, že vlastně, jaký jsou warpy, jak se dělají regiony a doporučuji vám, abyste, když nechcete umřít, dejte si lomítko, RG, flag, respektive lomítko, RG, mezera, flag, mezera, název vašeho regionu, mezera, PVP, mezera, deny, jako Denny. A máte vyřešený a nikdo vám ve vašem regionu nemůže ublížit. Jenom mám takový pocit, buď ne, vlastně nikdo, nikomu a podobně. A jinak máme 102 modů. Hehehe.
Ale to tam zatím přepisovat nebudu. Tak jo, ode mě je to asi všechno. Doufám, že se uvidíme na serveru. A kdybyste náhodou někdo nevěděli IPinu, tak vám ji tady ukážu. IPina na Scraftový server je tady tohle z toho. scraft.tserver.cz 2.25566. To je všechno, co potřebujete vědět na to, abyste se dostali na server. Modpack vidíte tady, kdybych ho náhodou tam nevložil, a IPinu jsem vám teď ukázal. Tak jo, ode mě to je všechno a znáte to, hrajte Scraft, mějte se fajn a prostě jednoduše čau. A navíc nezapomeňte hlasovat pro naše servery, hodně nám to pomůže, taky odkaz v popisku videa a podpoří nás to v tom vám tenhle ten server udržet volnej. Protože už docela padáme v žebříčku, takže nám pomozte to zvednout a my budeme jenom a jenom rádi. Tak jo, ode mě to je teda všechno. Čau.